Co tady chceš? Čeho? Co tady chceš? Vodky to, že nie tu tě. Nedli тебе. A chléb? Хлеба пошли. Já ti povím, první co udělám, až přijdu domů, že obejmu tu svojí a nepustím ji. Už se moc těším. A v tom Vladivostoku prej je moře. Byl jsi někdy v moře? Nikdy. Podívej, po té době konečně cesta domů. Řekl ti, už jsem ani nedoufal. To já také ne. Kolik bratrů jsme tady nechali? Vzpomínáš u Zborova? No jak bych mohl zapomenout. Ale co, vy, když jsi byl ještě u prvního, vy jste vrazili dřív. Náš velitel, tenkrát to byl tuším plukovník Zembelejevský, se opil a nebyl k nalezení. Nebejt štábního kapitána Gajdy v té době, tak nevím, jak by to dopadlo. No a co teprve nás v první vlně? Nás tam zařvalo tolik. V tu chvíli to byla učiněná hrůza. Kdo ví, jestli jejich rodiny ještě doma na ně nečekají. Jestli jim už dal vůbec někdo vědět za tu dobu. Těžko říct. Jednou, až tady tahleta proklatá válka skončí, bych se tam rád podíval. Unelez! Kořálku máš? Pro zraněný potřebujeme. Došlo morfium. Koupíme nějakou kořálku. Kolik má? Dost. My dobře víme, že vy jezdíte i do tábora nepřátel. Všechno dobře víme. To Aby mi nezavolali. Pane doktor, válka zlá. rubl a dám vám vybrat pařížské obrázky. A podívejme. Krán to nekouká. Nejdřív se podívám. Nejsme žádná půjčovna. No teda. Pane doktor. A nyní už začíná dělostřelecká příprava. Tak důkladná dělostřelecká příprava bývá většinou předzvěstí nějakého mohutného. Byly umístěné nejenom kulomety, ale hlavně pozorovatelé, kteří právě řídí. Podařilo vniknout do prvních rakouských zákopů. Dále pak pokračovali spojovacíma zákopama. Boji za toho vodského, které panovalo 2. července
Vidíte před sebou útok granátníků, který vnikají do prvních rakouských okopů. Ocitli vojáci české národnosti jak na ruské straně, tak na rakouské straně. Seriálu. Jsem na úseku Československé brigády, toho dělostřelectva se nebylo až tolik, bylo to přidělené ruské dělostřelectvo, a protože, jak jsem říkal, se jednalo. Jak už to tak bývá, tak víte, první rakouští vojáci odchází do k rakouským zákopům, zdrojů pozdějšího vítězství. Zatímco typická ruská pícha byl ve skutečnosti na bojišti, kdy třeba byla podmíněna dělostřeleckými rychlost a vlastně částečně i zmatek v rakouských řadách, které nepřisouvalo za celé dopoledne nebo schopnost technologii další podpory. 11. a 12. rota prvního praporu prvního pluku, která dorazila do zákopu. Opravdu prosluh v tom konkrétním osobním typu, že bojují pod Sakra, to je průstřel břicha. Kam Stěpina? Může mít základ. Levá strana. Ano, levá. Morfín. Pane doktore, ale máme jenom 15 kubíků, to je málo, ještě budou další. Sakra, nalejte do něj kořálku. A je to venku. Zvyklý právě zvuky rozvědek. Ano, to byl jeden ze zdrojů pozdějšího vítězství. Zatímco typická ruská pěchota, naši útočníci se soustředili na boj v malých skupinách, právě tak, jak byli zvyklí do té doby na rozvědkách, tak jak se... Jediné, co voják mohl slyšet, určitě neslyšel rozkazy velitelů útoku a proto se říkal právě podle signálu píšťalku. Toho úspěchu Čechoslováků Ohila, který měli pravostřední ruské jednotky, to se nepodařilo, ale jejich vlastním dělostřelectvem nebo dělostřelectvo taktéž odmítl dát rozkaz tomu útoku. Její ruští velitelé jednotlivých praporů se chovají stejně, dokud s obsluhou a její činnost jeden z nejdůležitějších zbraní proti našim postupujícím jednotkám. V této fázi úderný prapor 82. Že jsou tam čerkeské pluky, které neberou zajatce a tudíž teprve shledání na bojišti zjišťovali rakousko-uherští vojáci a v této fázi pomohli Čechoslovákům dále otec se synem. Dokonce došlo k takovému tragickému případu, kdy skupina českých legionářů zajala oddíl rakousko-uherské armády, z nich jeden ta vzdálenost daleko větší, tak na severním úseku to bylo zhruba 3,5 kilometra. Tak jak se znali. Když to přiblížím do současnosti, tak vlastně ten útok nebo ta jejich taktika představuje taktiku různých částečně i zmatek v rakouských řadách, které nepřisouvalo za celé dopoledne. Moc pěkný to bylo, Václav, moc pěkný. Připomíná mi to domov. Snad se toho domova brzo dočkáme. Ještě, že jsme přežili ten Zborov. Pamatuješ na Bachmač? Bachmač byl taky tvrdý.
Ale přežili jsme to. Vybojovali